Jednou takhle podívám se z okna na to polemí, jak to vidím, zas mi někdo přes noc ukrad obilí. Dnes tam teda posedím a větrák mám zas rozbitý, až zjistím, kdo mi to krade, budu mít snad na nový. Však já jim dám, krásnej kombajn na to mám, všem to nadám, zelený kombajn na to mám. Chvíli sedím, nudím se a v zápětí se podivím, co si na mým poli je a hejbá se to podivný. Stvoření tam není samo a je jich tam hned tuctů pár. Nevím, Zdravím, já jsem Fires a vítám vás u tohohle malého nahlédnutí do vývoje naší hry. Takže já jsem Šutek, dělám soundtrack tady k té hře. Jak se jmenuje ta hra? Jak? Ta hra se ještě nejmenuje, ale nevadí, ale už teď vím, že to bude docela výzva, protože jak už možná víte, tak je tam kombajn, ale zároveň mimozemšťani, takže to musí být takový country s příměsí nějakých elektronických prvků, aby to působilo mimozemsky. Tak pokračujeme. Doufám, že pro vás bylo video zdrojem informací a inspirace, že se vám líbilo, že jste se dobře pobavili a že vás nalákalo na to zahrát si naši hru. Takže se mějte a uvidíme se někdy příště.